veden k lásce. Jsi veden ke statečnosti tuto lásku žít. Máš jedinečnou příležitost změnit náš svět, po staletí trpící právě nedostatkem lásky, tím, že změníš sebe. Tím, že se ponoříš do svých hlubin, až v nich zaslechneš ticho a klid. Tam se uvidíš. Až stišíš svoji mysl a ucítíš nekonečný klid a mír za tím vším, dotkne se tě pravda. Pravda o tobě, pravda o nás všech, pravda o životě. O životě na zemi, který získá skutečný smysl, když zaslechneš v tom vesmírném tichu jeho vesmírný tón. A ten se skládá z kosmické písně každého z nás. Nic nedělej, jen poslouchej. Právě teď slyšíš. I tvůj tón zní vesmírem a vybízí tě, aby ses na něj napojil. Je to krásné. Podej se tomu pocitu. I kdyby si myslel, že si to vymýšlíš, vymýšlej si to tedy dál. Jsi v tom sám, můj drahý. Tvůj tón slyšíš jen ty sám. Přej mi to a zastav ty nekonečné diskuze o ničem. Možná, že zaslechneš i tep vesmíru, velké vesmírné srdce a pocítíš, že jsi součástí. A z této hloubky se jednou podívej do očí ženě, kterou miluješ. Promiň, muži, udělej to ale bez jakéhokoliv očekávání, bez cíle a jen pro sebe. Hledej v těch očích sebe. A pokud se tam ucítíš, začni se rozpomínat. Možná, že ona, právě ona, ti pomůže poznat se. Možná. Až potkáš tu ženu, se kterou se opravdu jeden v druhém poznáte, přestanete se už navždy přít o zemské každodennosti. Vstoupí mezi vás vesmír, Bůh, stvořitel, vyšší smysl. Už se nikdy nebudeš chtít vrátit zpátky. Začne se ti všechno dařit. Změníš se. Mnoho věcí z tvého současného života bude se ti zdát směšných. Tvoje dosahování, tvoje hodnocení, chytré řeči, tvoje vymyšlené ty. Začne žít jinak. Objeví se další rozměr tvého života, který si doteď nikdy nepoznal. Budeš žít zdánlivě stejný život, ale odjinut. Přeji ti, drahý, ať tvoje srdce rozezní vesmírný zvon a ty poznáš, kdo doopravdy jsi. Všechny síly světla stojí při tobě a velký duch vesmíru povolal tě k účasti na této chvíli, na tomto fascinujícím setkání s velkým probuzením. Nemáš na vybranou, muži, dávno už jsi vybral. Zvládneš to. Ano, ty to zvládneš. Musíš. A prosím tě, teď o jediné. Nic neříkej. Muži, jen o tebe jde. Tak poznáš svoji skutečnou svobodu, srdce ti prostoupí láska a tvůj život naplní všudy přítomná radost. To jsi pravý ty, kterého po staletí hledáš a na kterého pravý svět čeká. Měj odvahu, chlapče. Brána poznání je už otevřena. Staň se opravdovým mužem, v pravdě lásky žijícím, na pevných nohách poznání stojícím, opravdově milujícím a v nové zemi lásky plně tvořícím. Děkujeme všechny ženy z nové země.